Marcele, máme po zápase s Táborskem, je to první kolo, první zápas, jak by se zhodnotil? No, tak já jsem rád, že konečně sezóna začala, že jsme mohli do toho vstoupit takhle na domácí půdě. Myslím si, že zápas byl skvělý z naší strany, že jsme ukázali úplně novou tvář týmu, protože se tady hodně obměnil kádr, jsme strašně mladý mužstvo a myslím si, že jsme ukázali, že se máte na co těšit, vlastně, že tady v Příbrami chceme hrát takovýhle fotbal a bohužel to dneska neskončilo vítězstvím, ale to všechno přijde. Tvůj gól byl, řekněme, krásný, ale myslím, jestli jsem viděl správně, pomohla tomu i tam teč nějaká, takže jak ty bys ho popsal ten gól? No, tak určitě tomu pomohla teč, já jsem vlastně, mě bylo vždycky vyčítáno, že nestřílim, takže dneska jsem zkoušel vlastně ze všech pozic a doufal jsem, že se to tam nějakým způsobem, že to tam nějak padne, no a pomohl mi k tomu trošku protihráč, ale vlastně to odrazil tak hezky, že to tam tak zapadlo a jsem za to hrozně rád, protože si myslím, že za ten výkon, co jsme předvedli, tak jsme si zasloužili brát 3 body, nevyšlo, ale jdeme dál. V první půli jste byli hodně na míči, i ty jsi byl hodně ve hře, vypadalo to z tribun, že vám ten fotbal už nechutná a bavil. Jak ty bys to popsal? Tak já si myslím, že už od začátku přípravy a celkově od té doby, co přišel pan trenér Zápotočník s panem trenérem Niklem, tak víme, co chceme hrát, víme, že se fotbalem chceme bavit, prezentovat se takhle, hrát po zemi, rozehrávat a máme na to kádr, máme mladý kádr, běháme, že se někdy něco nepovede, to se stane, ale myslím si, že takhle se chceme prezentovat a takhle budeme hrát celou sezónu, takže a naše výkony budou jenom gradovat. To zní skvěle. Ve druhé půli možná, že už trošičku přišla unava, na druhou stranu v té unavě oba dva týmy tam dělali trošku okýnka v té obraně a mohlo se to nakonec zlomit. Která z těch šancí tebe třeba zaujala, co mohlo být gol? No, tak já si myslím, že jednoznačně jsme tam měli 3-4 šance, které mohly jako skončit gólem, které měly skončit gólem a které časem budou končit gólem, ale bohužel dneska to tam nepadlo, byla tam šance Zera, byla tam šance 8, bylo těch šancí bylo spoustu, ale čas ukáže, jak si s tím popasujeme. Říkám, jsme mladý mužstvo, potřebujeme nějaké zkušenosti řešit tyhle ty situace víc v klidu, ale důležité je, jestli tam dostáváme a že jestli budeme hrát takhle a předvádět takovýhle výkony, tak si myslím, že můžeme hodně zamíchat kartama ligy. Děkuju za hodnocení. Díky moc.